Taky tě zdravím, jsem tu na poslechu už chvíl. My už se pochám hlavu ústu. To se nám zjistí. Takže musíš se náramně bavit. To víš, že jo. Uvažuju taky, že se tam za okama pojedu podívat na tlustou. No, to určitě běž. Co si? Kdyby tam byl Dášenka, tak jako... To se tady nějakých 9 hodin, když tam budete ještě večer, můžu krásně bavit, tak Dášenka to tam oživí. To jo, náš pornoharec už je na cestě, takže Dášenko, pojď. Nazdar, žádné porno nebude, došly prezervativy, zdravím. Ježiši, to tady. Dášenko, není po 10. hodině, prosím tě, poslouchejte malé děti. Bude malé děti. Marek, malé děcko, tak akorát. 10. kanál ani 10. hodinu nepotřebuje. Vydrž, aj nabíjám baterku, za chvilku jak to dotlačím, tu baterečku trochu tak kopnu do vrtule, dojedu za váma i s krucifixem. Pořádně tady nejkurně do těla, pořádně tam prožeň, jo, vůbec nešetří. Co nechce, radši jdeš taky, až nemáš potom zkaženou náladu, že jsi tam nebyl. Je to bude stačit, když to uslyší po slíbu, to je jako kdybych tam byl. Video. Tak si zaříď paket rádio a máš to doslova do písmene a i z obrázky. Ježíš, bys tam vychlámaný. No, mně stačí ty obrázky, co bude fotí Martin, to bude jistější. A že jich bude. Že jich bude, no, viděl ten kurňa, ne, Klínovec, Ježíšmarja. Královec neviděl, když tam vypotej, tata ti vypásl, Ježíšmarja, nám to tam zaslují na rozhledně, tím lesem jsme tam hňápali. Jak se to rozhodně postavíš tomu vchodu, tak po levé straně, jak je ten les, nebo ten přírod, tam se hňápali, no šílené to bylo. Ale tak jo, jakože bylo to tam dobré. Jo, zkoušel jsem tam spojení to na 2 metrů nebo na 70 s Michalem a šlo to velice dobře, takže jo, tož takové album, tak jsem povybíral nějaké fotky a dneska jsem to tam, no. Takže tak. Já slyším, tady už je zábava a to ještě jenom na kopci jenom my dva s Jakubem, takže to teprve jak bude Dášenka, to bude ještě větší sranda teda, no. Máte zásobu píva? Ne, nemůžem.